Zdravím přátelé, jmenuji se Veselin Vaselev z Moje nemovitost u moře a v tomhle videu zjistíte, jak probíhá koupě v Bulharsku. Pokud zvažujete investici nebo druhé bydlení u moře, zjistíte, co vás čeká, jak dlouho všechno trvá a na co si dát pozor. Nejdůležitější je si rozhodnout, v jaké lokalitě chcete danou nemovitost koupit. Jestli v klidnější nebo v rušnější. Každá lokalita má své plusy a mínusy. Všechno vám vysvětlíme, ukážeme a poté uděláme podle vašich preferencí výběr nemovitostí a doporučíme vám, co přesně se pro vás hodí. Až si vyberete, tak pro vás prostředkujeme online prohlídku v reálném čase anebo osobní fyzickou prohlídku. Jakmile si klient vybere, dostane rezervační smlouvu, na základě které zaplatí rezervační depozit a od té doby už je nemovitost rezervovaná přímo pro vás a už se nenabízí žádným jiným klientům. Poté dostanete ostatní podklady, které uvěříte u notáře buď českého nebo slovenského. Poté ověřené dokumenty pošleme kurýrem do Bulharska. Celý proces trvá zhruba měsíc od složení depozitu do podpisu notářského spisu. Notářský spis je váš nabývací titul a budete zapsáni do katastru nemovitostí jako tady v Čechách a od té doby už jste vlastníkem. A čím se lišíme od ostatních? Nejenom, že vám bezpečně a bez problémů zprostředkujeme nemovitost, a také, až naše práce skončí a vy už jste vlastníkem nemovitosti, můžete se na nás kdykoliv obrátit. Všechny převody energií a ostatní registrace spojené s převodem vlastnictví za vás zařizuje náš advokát v rámci právního servisu. Naši klienti nikdy nestojí ve frontách. Takže pokud budete mít zájem o nemovitost v Bulharsku nebo kdekoliv jinde u moře, obraťte se na nás. Bezpečnost, kterou zařizujeme, je důležitá při koupi, ale důležitější při prodeji nemovitosti. Takže pokud budete chtít nemovitost prodat, tak nás kontaktujte. Také spolupracujeme se všemi licencovanými a důvěryhodnými realitkami v Bulharsku, takže jestli vám bude líbit někde něco jinde, tak nás kontaktujte a všechno pro vás bez problémů zprostředkujeme. My vám reálně můžeme nabídnout úplně všechny nemovitosti na trhu, takže jestli máte takový záměr, tak neváhejte a volejte. Pro další rady, tipy a triky sledujte náš YouTube a Instagram kanál. Mějte se, přátelé.